Čau, teď jsem já Vládě a dneska je tu s námi zase Max. A je to zase, budeme, v minulém dílu bylo, jak jsem tam říkal, že si budeme kupovat takový prso. A právě ho tady máme. Víte. No, takže to jsme si koupili a zase už bude to noční vlog, no. Už se strašně těším. Vem to. Můžeš zavřít si přes to natáčím. Kdybyste věděli, přes to natáčím. Natáčím přes Nintendo a teď to proběhneme. Teď jdeme do obchodu koupit si nečáky. Teprve natáčím minutu. Myslíš, že mě pustí z kameru do obchodu? No za chvilku takhle skryju kameru. Já zkusím vás dát do 3D nás. Nevím. Tak to mám. Jo, a noční vlog bude souviset i s hraním. Možná budeme dát tohle tévko nebo nevím. Vovko, stáhnout. Nebo, jo, honko. Urian. Urian. 18 korun. Počkej. Tohle nebo tohle? Teď to je 13, teď to je 18. Nebo normální kofolu. Jo? Tak to kup 4. 4x13 je 40, to je 52 korun. Max kupuje. Tašku. Na tašku. Děkujem. Děkujem. Naschledanou. Děkuji. No takže jsme to už koupili. Víte, jak jde Max. No tak jim ukážu, co jsme koupili. Nikdy jsme tohle nikdy neměli. Jo. No. Já možná taky. Black nějaký. Mike Tyson. Takže Číňany jsme prošli. Nemám žádný pro Číňany, nemám nadávku. V pohodě, musíte být v pohodě. Já už nevím co. Dáme za autobus, to jsem musela skočit. Abych chtěla. Ukaž mi to prso. Moje. Já mám moje levý, ne? No, tak máš od... Teď se omlouvám za nějaký zvuky divný. To je tvoje. Co? To je tvoje.
to dělá? To ani neumí sjet po nohou? To je takový kopec. Počkejte. To asi nic neuvidíte, ale... Tak vem to, já už to nemůžu. Jak jsme si to koupili, tak Max to platil, já to nechtěl platit. A Max to platil, a to byla prodavačka, ne prodavač. Ona se smála, já to nemohl. Už jsme skoro u baráku. Já ukážu to. Děláme ji zítra noční vlog, jestli budeš u mě moc spát, nebo já u tebe. Já u tebe? Zítra úterý. Jo. Takže tím můžu si dělat, co chci. No. Vytáhneme klíče. Já mám klíče. Jo, mám. To by byl fail. Fail. Teď možná nás nevidíte. Zámek. Co to bylo? Takže teď budeme odemykat. Já už bych to asi ukončil, tenhle vlog. Takže můžete si taky koupit toto prso, je to na Pankráci. Je to obchod, je tam velký knihkupectví, je to v spodním patře, hned to první dole, pod zemí, nebo v přízemí. A stojí to 80 korun. Tak jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, sdílejte, lajkujte. Jo. Čau, čau.